O, tady mám čestku, to bych takhle mohl zničit, ale počkat, mně se nechce jít normálně. Tak tohle bude masakr, tohle bude masakr. Čau ty lidi, tady Jakub Destroj, vítám vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes tu máme konečně sneak peek na novou brawlerku Eve, která je mega hustá. Nicméně, dámy a pánové, děkuju vám za ohlasy u minulých všech videí. Pokud jste neviděli, tak se určitě potom podívejte a budu moc rád, když to hypnete i tady. Pleskněte sem like, pokud jste rádi, že vám přináším sneak peeky a novinky ze světa Brawl Stars, a taky budu moc rád, když budete prosím používat kód Destro v shopu. Děkuju vám za podporu, když si cokoliv kupujete v Brawl Staru a máte kód Destro, díky tomu můžu dělat a tvořit pro vás ten content tady takhle pravidelně a mít prostě k tomu přístup. Děkuju vám. No a my jdeme do hry a máme už jí tady pěkně v lobby. No a když na ní kliknu a ještě kliknu znovu, tak tady vidíte, jak letí do té své rakety a je prostě už v tom svojím prostředí, jak za ní budeme hrát. Rovnou vám ukážu i skin, který bude na konci Brawl Passu. Ona bude v nový season v Brawl Passu, je to Chromatic Brawler a na konci bude vypadat takhle brutálně. Jo, je to dost hustý, je to dost hustý, takhle jí sežere ta raketa a budete takhle za ní hrát. Nicméně já ji teďka ještě hodím do té první formy, ještě jsem za ní ani jednou nehrál, jsem na privátním serveru, na který můžu jako creator jít, takže abyste se náhodou někteří nedivili, neptali. A máme tady první věci, mám tady obě star powerky, obě gadgety, možná se ve hře objeví s jednou a budou to přijat postupně, uvidíme, jak se to ukáže. Nicméně ještě než neskočím, tak tady máte 4500 životů, movement speed normál, dneska za ní budeme hrát i v showdownu, i si ji vyzkoušíme v cave, takže nebojte, bude tady vše. A vpravo můžete vidět, že má trains. A to je, že může právě lítat přes tu vodu. Vy když se podíváte třeba na Daryla, který ho tady někde najdu, tak ten, jak víte, tak má tady v těch svých statech, že se mu chargeuje super. No a právě Eve, někteří brawlery toto vůbec nemají, a právě Eve má tady tohle, což je mega cool, takže uvidíme, ještě jsem to neskoušel. Potom je tu damage, 960 damage, hází ale 3 rány a každá je větší a tím má větší damage. Very long distance a speed normal. A potom ještě má baby boom, což je takový vejce, řekněme, nebo takový spavner, který hodí. Má to 3000 životů. Big egg má 3300, uvidíme ještě, jak se to asi hatchuje, tak to bude mít 3000, to uvidíme. A damage to dává 1200 a ty hatchingy, které se tam jako prostě vyklubou, tak budou třikrát. A vy jste viděli, kdo jste už viděli Brawl Talk, že to tam jde postupně na ostatní brawlery. Hned si ukážem. Nicméně první gadgeta. Eevee jumps away and leaves behind a hatching. Takže odskočí a nechá za sebou asi hatching, což nejspíš možná to stejný, co bude na ultimátce. Další gadgeta je Motherly Love. Hatchlings spawned from an active big egg will now heal allies over time instead of healing of dealing damage. Takže když zapnu tuto gadgetu, tak to bude healovat jí a i ostatní v týmu a nebude to dávat damage. OK, zajímavý, zajímavý, takže nejspíš se budou muset i zničit. Jo, to možná bude mít ty 3000 životů. Nicméně jdeme na star powerku. Unnatural Order reserves the order of the eggs shot by her egg shooter. OK. Tak to budeme muset vyzkoušet. To budeme muset vyzkoušet, protože nevím, jak tohle přesně bude fungovat. A další je Happy Surprise. Upon hitting an enemy brawler, the largest egg of her egg shooter will spawn a hatchling. Takže tímto, pokud trefí ten třetí, ten největší, tak by to mělo spawnovat hatchling, což si myslím, že bude OP. OK, jdeme vyzkoušet napřed tu první a pak tu druhou. OK, dámy a pánové, jdeme poprvé na to. Jsem zvědavej. Nicméně zajímavý brawler, vlastně vidíte takovou kouli, ve které bude takto lítat. OK. Takže nejvíc dává ta první, OK, já jsem se tam předspletl. 960, 780 a 600. Dobře, dobře, tady bych měl mít na maxu, takže vidíte ten maximální damage. A jdeme vyzkoušet ulty. Nahazuju. Teďka by to mělo spavnout 3, takže ono se to chvilku hečuje, takže on vlastně to enemy můžou zničit a ti mají všichni 3000 životů a doběhnou a potom dávají damage po 300 a mělo by to dát dohromady 1200 damage. Nicméně my si teďka nastakujeme to ulti znovu, nahodíme to a jdeme zapnout gadget, a který je momentálně zapnutý, možná jsem to zapl moc brzo, uvidíme, co to udělá. Jo, jde to za mnou a healuje mě to, OK, tak to je zajímavý, jdeme si to zkusit semka.
Ono to naběhlo na mě a rovnou mě to vyhýlovalo, jakože jo takhle, skočí to do mě a potom mě to vyhýluje, když nemám plný životy. OK, to je zajímavý, jdem zkusit hnedka tu druhou verzi. Já už jsem to pochopil, mě to teďka došlo. Já jsem měl na sobě Star Powerku, která to jakoby reverzuje, jakoby otáčí ty damage, takže teďka by to mělo být naopak. Teďka je nejdřív malej damage a potom velký damage a dívejte, tak toto je za mě hustý. Protože já jsem si nahodil teďka tu druhou Star Powerku, takže začínám malým damagem. A já zkusím to trefit nějak tak, abych netrefil to velký. I když ono to lítá dosti dobře, ale třeba to nějak trefím. Moment. Jo, teďka jsem netrefil velkou, vidíte? Takže jenom když trefím velkou, tak to tam vyhodí ten hatchling, neboli prostě to vajíčko, nebo toho prcka malýho. Zkusím to ještě... Jo, prostě když to netrefím, když netrefím tu poslední velikou, tak se tam nic nespavne. OK, hodím tohle a ještě tady máme gadgetu a to je ten odskok takhle, wow! S tím můžu moc nadskákat aj přes zeď, ne? OK, jdem to zkusit. LOL. To si děláš srandu, kámo. To bude tak strašně OP brawler. To bude tak strašně OP brawler. Teď si to představte, jo? Tady za někým jdu, prostě hele, čus, přeskočím stěnu, hodím tady toto a prostě začnu to tady fightit brutálně, ještě tam budu hatchlovat další, když budu trefovat. Tolik poskoku tady budu mít, tolik poskoku, vidíte, tady mám 4 teďka. A ještě tady spavnuju prostě další. Jo, bude to nepříjemný brawler, určitě nepříjemný brawler. OK, tady máme mapu Hot Maze a já nevím, jestli bude v normální rotaci, ale nejspíš ano, pozor, tady hnedka máme Daryla, který se teda do mě pouští brutálně, takže já hnedka odskakuju před svojí gadgetu a nechávám tam poslat ty moje hatchlingy do něj, aby mu to dávalo damage, takže já si teďka stále stakuju účko. Ej, pozor, pozor, pozor! Oh, musel jsem se tam dát ultimátku, aby mě nezabil. Jako, nemám za ní tolik damage, vidíte, že celkem jako bojuju s těma ostatníma enemákama, takže uvidíme, jak se to bude dařit vlastně. Počkejte, teďka už mám jeden, teďka už mám, já jsem tady dal ještě tu dotku, OK. Hele, pojď, sundej ho, nice. Já zase nedávám tolik toho damage. Uvidíme, kolik to je vlastně celý. Jako jo, jsou to, je to přes 2 litry, když už teďka mám nějaký ty, když už teďka přece mám... Pozor! Já zkusím jít k tomu Coltovi přímo. Jo, dožnul jsem ho, takže jsem ho zabil, ale jako... Ten damage není tak velký a tak jakoby rychlej burst, takže musíte celkem na dálku. Možná to spíš bude lepší brawler samozřejmě na 3v3, než jako do Sola či Dua. To je asi jako očividný i podle toho, jak je otravnej a co vlastně má za ulty. Tady si asi neškrtne tolik samozřejmě, když budeme mít velký power a hantit to tam ze startu, tak to bude jako celkem easy, ale není to tak jednoduchý, jako když půjdeme na 3v3, hodíme si tam tu ulty a budeme tam prostě spawnovat těma našima střelama ty hatchlingy, který, co jsme právě udělali třeba teďka, jo, takže hej, v tomhle si budeme muset dávat bacha, protože třeba Piper, ta je jednoduchá, že jo, nicméně, jo, tady hnedka mi ty hatchlingy, oni umírají postupně? Aha, to jsem si nevšiml, oni jim ubývají životy, takže oni nejenže je můžou ostatní zničit, ale taky jim ještě ubývají ty životy samotný, což jsem asi předtím nepřečetl, nicméně teďka si půjdeme vyzkoušet i 3v3, kde si vezmeme nový skin a uvidíme, jak nám to půjde s tou Star Powerkou na to healování těch našich. Jsme tady a koukejte na to, já jsem to ještě neskoušel a tady prostě lítám přes vodu. Co budou dělat brawleři na blízku, když já si prostě takhle skočím na tu vodu? Jako dívejte se, jak klidně můžu být tady. Kdyby tady nikdo nebyl na dálku, tak já jsem prostě klidně celou dobu tady. Jackie by mě zabila, kdyby obešla třeba tu stěnu, ale prostě třeba takovej Mortis nic by neudělal. Edgar nic by neudělal. Prostě to je totální counter. Můžu to tady nechat, OK, ono si to přeskočí stěnu. Nicméně tohle je brutální, dámy a pánové. A teďka to vyhodím. Jo, teďka nemůžu, musím tu gadgetu, musím teda zapínat předtím, než se to otevře, nebo než se to vyhečuje prostě. Ale tohle je brutus, jsme i v tom novém environmentu. Dám gadget. A takže bych měl jít teďka healovat ostatní svoje teammatey. Teď jsem se nechal zabít, ale aspoň... Jo, healo mi to tam toho tyka. Já jsem chtěl si jako dát nějaký damage a začít se healovat přes to, ale... Jo, Jackie má přece jenom trošičku burst damage, takže tam to úplně nevycházelo. Nicméně, a třeba... Teďka nás přitáhne všechny. Ale já kdybych měl ty gemy a šel jsem prostě tady takhle na tu vodu. Nebo jako tady je nějaká jiná, tady je něco toxic, jo, ale... Jako... Tohle je brutus, tohle je hustý jak prase. A na nějakých custom mapách to taky bude úlet.
Tohle bude dost dobrý, to si myslím, že bychom mohli vymyslet nějakou custom mapu s vodou, kde vlastně budete lítat tady za tuto a mohli bychom třeba se členama dát něco zase o nějaký výhry, to si myslím, že by bylo hodně fajn. OK. Dámy a pánové, koukejte na to, tady je mapa, kde je hodně vody. Tak toto je mega hustý, protože já vlastně tady můžu takhle jet a někoho tady obstřelovat, kdyby zrovna fajtili, nebo kdyby tady byly čestky. A já se tady prostě můžu objet celou mapu. Prostě kdybych tady fajtil, tak prostě můžu zdrhnout přes tu vodu. Ještě navíc teďka mám ten speed gadget v tom. Já teďka mám vlastně speed gadget v keřích. No tak to je úlet tohle. Pojď klidně za mnou. Pojď, jdem se tady projít, pojď. Dělej, pojď sem. Ne? Dobře, tak ten feng. Dobře, už beru zpět, potřebuju se vyhýlovat. Tady se prostě schovám na chvilku, no. A teďka tady hodím účko. Hej, toto bude úlet, toto bude na některých mapách takovej úlet, hlavně v těch 3v3. Myslím si, že už se nebude banovat jenom Grom, jo, to bych jenom tak jako chtěl říct. A bude to zajímavý, bude to určitě zajímavý. Jakoby El Primo, ty asi nemáš moc šanci, já tady mám samý blupy. Budeš furt, já už ho nechám dodělat, oni se prostě po něm vrhli, takže to bylo úplně vyčlený a v pohodě. Mapy s vodou. To bude hodně dobrý tady pro tu postavu. Dámy a pánové, co na Eve říkáte? Za mě dost hustý brawler, vy mi dejte dole v komentářích. Určitě mějte like na tohle video a zaklikněte si odběr a zvoneček, pokud jste na kanále nový, ať vám neunikne nic nového. Potom tady budete mít další videa, na které určitě koukněte, pokud jste neviděli. A pro dnešek to bude všechno. Mějte se hezky, kód Destro v shopu a čau.